Vážení občané, za posledních 5 měsíců, kdy jsem vedl svou senátní kampaň, jsem měl možnost hovořit osobně se stovkami z vás, rozdal jsem tisíce materiálů, uspořádal 12 otevřených kanceláří a každý den jsem stál na ulici. Pozval jsem do hovořen Michala Davida, chemise Bohuslava Sobotku, to proto, abych představil sebe a svůj program, kterým chci do Senátu. Nyní je na vás, abyste ve volbách 12. a 13. října a ve druhém eventuálním kole 19. a 20. října ukázali, koho chcete, aby vás Senátu zastupoval. To bude skutečně hájit zájmy vaše a zájmy vašeho obvodu. Slibuji, že pokud dáte svůj hlas mně, budu do důsledku dodržovat svůj program, což je program sociální demokracie, což mimo jiné znamená spravedlivý sociální stát bez dluhu, dostupné zdravotnictví, konec konců i školství, účinný boj proti korupci a další. Dále je to změna zákona o hlavním městě Praze. Jeho nová podoba musí přesunout rozhodovací pravomoce blíže k lidem, aby například o tom, co se bude stavit v Modřanech, rozhodovali opravdu Modřaňáci. Změna role Senátu, to je dlouhodobý úkol. Chci zahájit debatu o tom, jak by měl Senát v budoucnu vypadat. Jak by měl vypadat tak, aby co nejlépe plnil svoji funkci, například jako komora zástupců krajů, kteří konec konců dobře znají problematiku zákonu a jejich dopadu. Jako senátor bych chtěl být v našem obvodě jakýmsi ombudsmanem. Chtěl bych své zkušenosti a vliv senátora využívat k řešení nejrůznějších problémů občanů i konec konců městských částí, což je například stavba obchvatu Kunratice Libuše, nebo, jak už jsem řekl, pomoc lidem v nouzi. Ve své otevřené kanceláři bych chtěl zřídit občanskou poradnu, kterou bych financoval ze senátorských peněz. Budu se vždy maximálně snažit, abych všechny zákony, o kterých budu hlasovat, posuzoval očima starosty, zastupitele, manžela, otce, dědy, očima svých voličů. O své práci vás budu informovat na pravidelných setkáních. Mé telefonní číslo konec konců je veřejné a má kancelář bude vždy otevřená. Slibuji vám, že se obklopím těmi nejlepšími lidmi a budu s nimi spolupracovat ve váš prospěch. Proto je důležité, abyste přišli 12. a 13. října a 19. a 20. října k volbám. Spoléhám na vás a děkuji vám.